Dámy a pánové, vítám vás zpět v dalším díle, v další gladiátorské aréně, v Kyréně. No a další, koho půjdeme tady sejmout, koho půjdeme tady sundat, je pan Sekerník. Takže jdeme se na to vrhnout, rovnou se tím tady prokosíme a půjdeme sundat tohle z toho Sekerníka. Případně ho mu dáme milost, záleží, co to bude za týpka, co to bude za člověka, jakým způsobem se tam bude chovat k ostatním fighterům. Páč, my jsme prostě Bajek ze Sívy. Medžaja Spravedlnost. Takže jdeme hezky na to. Vrhneme se do boje. Jak tak koukám, my tam máme nějaký zahlej meč, tak jsem zvedal, jak se s tím bude bojovat. Uvidíme, jestli to podokládají tu malá zbraň, jak jsem zvedalej, měla nic zkušenost, nevím. Takže se s tím budu muset rychle naučit samozřejmě bojovat. O, dobře se s tím docela bojuje. O, o, tak to je kosení. Co pak to umí? O, oh, pozor, tohle se dá úplně nějakým jiným způsobem, tohle se to je jak tesák, dámy a pánové, to je takový to přesílení, že tam prostě jste rychlejší na určitou dobu, prostě tam rychle kosíte. Ho, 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 no, tak to se vám povedlo, to je docela dobrý. Tak jo, a jestli takhle ze spůvodu vedeme trošku dál, aby jsme tady mohli zkusit, aby tam měli na nás všichni najednou samozřejmě. Prostě klasika rozděla panuji, to už známe z předchozích bitek v arenách. Oh, a já znamen, že tady je každopádně kosíme úplně jako luxusně. O, oh, to bych říct, jako tady hodně svažil jako bouknout, jo. No, tak jen si tam spojíte, přesně tak, když si spojíte. Ještě po nás tam dotáhne nějaký rukový dolet, takže to je docela nebezpečné. Takže si tam budeme muset zbavit, aby nás nesun dál, nějakým headshotem. To máme. A, už nás rozhodně nesun, a pozor. Někde tamhle. Výborně. Výborně, výborně. Pěkně, pěkně. Ale to zase není špatná zbraň. Horší je to potom s tím přesílením, s tím útokem, protože ho tam nemůžeme zkusit, jakože to jsme jenom takovou rychlejší. Což samozřejmě výhoda, takže toho musíme využívat úplně maximálním způsobem. Na druhou stranu, dámy a pánové, to má tu výhodu, že neuděláme jenom jeden zásah jednoho protivníka, ale můžeme takhle zkosit víc těch slabých najednou. Takže to jako rozhodně se vyplatí a hodí. No a jdeme na to, jdeme dál. Jdeme na Sekerník level 2. Hohoho. Jo. A co pak nás tady teďka čeká, co pak nás čeká? Každopádně tyhle bitky v té aréně se mi docela líbějí. Je to docela dobrá výzva. A docela dobré osvěžení, jakože taky zároveň. Jo, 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 tohle já myslím, že to se povedlo rozhodně. A Bajeku, Bajek, Bajek. A jdeme na to, pojď kámo, zase nesmíš tak moc rozmazlit, zase nesmíš jako, že jo, takže rozhodně jdeme na to, ale. A to tam vidím. Vidím nějakou tu zvěř ještě zároveň. Vidíme, co tady na nás bude čekat. Mehr Gladiatoren fordern den Sivana heraus!
musíme dovolit, aby nás tady jako nějaký patrý tady jako zvíma. Výborně. Der Spektakel geht weiter mit neuen Kämpfern. Oh, maličko, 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 mě to nedělá úplně to, co bych chtěl. Nevadí, nevadí, nevadí. Můžeme přesílení, jdeme na to, ale. Viděli, jak bych měl učistně se dá to přesílení využít. O, ale, teď už tady mu těší bude. No, teď jsme se nestačili vyhnout, to byla chyba velká, hrubá chyba. Já bych chtěl tady zkusit na tohle skoukit tady prvé. Takže ten je dobrý, ten je hodně dobrý. Takže tomu se bude rychle špatně, takže využijeme toho, že jsme teďka takové navýšeně rychlí. Tak jo. Jo, ono se to nedalo vyparírovat, aha. Tak jdou na to. Wow. Dokázal sundat, protože jsem jenom uhnul a rovnou ho vykosím. No každopádně samozřejmě šanci neměl proti nám. Proti nám bord svoji bajkou ze síly. A je nám samozřejmě, dámy a pánové, jakákoliv chybička stojí na trošku celý život klidně. Jak jsme si mohli vzpomenout, když tam když jsme bojovali už jenom ten krokodilopoli, kde nás jako nálem sundal to jedno malý hovátko. No a jdeme na pana sekerníka level 3. Já se musím na to psychicky trošku připravit. Až se nám samozřejmě přibližuje ten boss fight a boje se přituhují, uvidíme, proti komu budeme bojovat nyní. To jsme asi v jiné aréně, v takové té, s tím propadlištěm. Já bohužel nemám aktivovanou tu vlastnost, která se dá aktivovat, jakože pak můžete strčit, odstrčit a schodit dolů. To já bohužel nemám, takže já to nemůžu použít. Ale, koukám, že budeme fightovat proti zvěři zároveň. O, a necháme trošku, aby se tady ta zvěř jakože vybrala. A i svoje prostředníky, že? O čím to budeme pomáhat, když tady jsou všichni proti nám. Nemohu bránit, kámo, on se nemůže. Přichází nějaký filák, no tak to bude docela tuhej boj. O, tak to bude sranda. Takže tady i hned musíme sundat tu chátru. O, tady po nás jakože ještě hází jako to, jo. O, tak to je docela... Docela důležitý. Jo,
Tady teda jako musím říct, že tady v téhle kyreně, tady v téhle aréně, jako dost tip ohledně ovládání. Pač já si chci někoho například zaměřit, ale aspoň mu to nefunguje tím způsobem, nebo do strany, já nefunguje to vůbec nereaguje to vůbec, jako třeba například takhle, tím způsobem, ani ta kamera se mi tam neotáčí prostě, jaká by měla, no. Takže tady jako trošku by to ještě dodělat nějaký upgradeček, aby se tady trošku jakože zlepšilo. Je trošku je maličko, to je maličký trošku bostýrek, ale každopádně jsme to dali. Kde ten filák? Že by se nám jenom zobrazilo, že se tady pohybuje poblíž té arény, to je možné. Já jsem si říkal, že už to bude jako nějaký hyperfight, ale vypadá to, že teda hyperfight následovat bude teďka nyní. Tady s tím řezníkem, sekerníkem. A ten děka přijde vlastně na řadu. Takže jdeme na to, pan Sekerník a boss fight s panem Sekerníkem. Takže dáme si tady fajtíček. Uvidíme, co to bude za týpka. Jestli to bude šmejt, jako tady jsou všichni tyhle ty ostatní. Co tady zatím byli, kromě těch bratří, kterým jsme dali jediným milost. A nebo jestli to bude zase nějaký takový brutusák. Každopádně, Bajek jde na to! Pánové, já nemám slov, tohle to je vyloženě bestie. Tak tohle to je vyloženě bestie, takže ten si nezaslouží nic jiného než zemřít. Jo, teď jsem si uvědomil, že my vlastně máme meč a nemáme ten zahlej. Takže nemáme jinou zbraň. Koukám, že tady je vždycky lepší opravdu na něj opatrně, zopatrná, protože on tady má takový docela rychlý kombo útoky. Kopnou 3-4 rány, se zdrhnou, zase se mu vyhnou těm jeho útokům a pak zase zaútočit. A jak mu dáme rovnou samozřejmě přetížení a běhneme na to. Lala, jsme moc pomalý. To bude nějaký šílený útok. Jo, přesně jsem to myslel, že se nedal vůbec uhnout. Takže musíme patřit na to, jestli se dá parírovat. O, to není možný, to se není možný. On ten útok provádí do nekonečna. Dámy a pánové, no tak tohle to je sakra práce. To je hodně drsný. A zřejmě od něj musíme pak utíct na chvíli, že on ten zúživý útok přestane dělat, aby jsme potom mohli na nezále zautočit. Ten zúživý útok se prostě vůbec nedá uhejbat. Jo, úplně, o 360 stupňů musíme utíct. A pak zautočit, pozor, pak zautočit nelze. Neskutečný. Takže my prostě budeme muset zkusit útočit a uvidíme, jestli se nám to podaří. Když jen bude dobrý, pořád uskakovat a útočit. A máme ho, dámy a pánové, máme ho, přišli jsme na to, jak na něj. Přesně bez milosti domů s tomu hovadu. No, jak to tak vypadá, že tady všechny vlastně hovátka pěkně úplně zkusíme a sundáme. Takže jsme opravdu dali milost jenom tomu vůčatům. No, ale s tím, jak jsme viděli vždycky, co to je za hovada, to ani nějak nešlo. Takže dámy a pánové, my jsme tady sundali i pana Sekerníka.
Ten byl teda trošku zase tuší po tom, jakmile jsme mu vzali určitý počet toho života, tak co tam dělal ten řetězový útok, tak tomu se úplně nejlépe dá potom vyhnout tím, že vlastně dvakrát ukročit do strany, nejednou, jak jsem to zkoušel poprvé a pak zautočit, ale dvakrát pak teprve útočit. Jinak vás prostě skrutě sejme, i když na něj zautočíte, tak to je prostě, jen vás prostě rozdrtí, sundá vás a je mu úplně jedno, že do něj řežete. Každopádně, to jsme dali teda další díl, další arénku. Já doufám, že se vám video líbilo. Samozřejmě následující bude pokračovat opět v aréně proti dalšímu protivníkovi. No, nicméně samozřejmě pro radost, rozhodně nezapomeňte palec dát nahoru. Mějte se krásně, těším se na vás příště a loučím se s vámi. Mějte se krásně, čau.